Ne sama, te napiste, te naperel. Co? Co? Chodzi. Nie chodzi, co? Heli potwora. Hej! Heli! Hej! Co to jest, Jan? Heli potwora jedzie. Bebe! Tak, ja mam się to kryje. Až tak žav tu te. Tak také tu te jo pohánko hra. Vešim. Idu do tunela zázraku. Rychle, les, les. Rychle, les. Rychle, je tady. Čeká, je tady. Chate si. A byl tam obrovský zázrak. A tak to byla lichle af. Teď půjdu na most. A jdu dolů. Senka si. Jo, no dala. Bere sa, arak, napizdala. Pojďte, rychle, kloč, zástrak byl ukončen. Místa ukončená.